Čau všichni fandové Game Section, zdraví vás Matt a Eddie.cz. Čau Eddie. Čau čau. Rozhodli jsme se díky vaší aktivitě u našeho projektu Game Section, jak všichni víte, udělat takový menší talk, takovou menší reakci na všechny vaše, nebo ne všechny, ale na určité komentáře a prostě tak jako reagovat s váma, abyste věděli, že si s váma taky rádi nějakým určitým způsobem popovídáme. Přesně tak. Jo. Tak. Přesně tak, tyhle ty talky, nevím, jestli budeme nějak vydávat pravidelně, spíš prostě, když budeme mít náladu a řekneme si, jo, na to bychom mohli reagovat a vyjádřit se třeba k něčemu. Tak ho uděláme. Jo. Tak jo, já bych se, asi bych začal na YouTube. Že přesně YouTube, tak. Nebo chceš začít na webu? No tak na webu nic není. Kromě samozřejmě novinek. Tak jako na webu lajky nám rostou, 101 lajků, to je pěkný číslo, ale tak jako do budoucna bychom rádi a dalo by se říct, že ji počítáme s trochu větším číslem, takže... Jo, na Facebooku. Přesně, ale jo. To spolíháme jenom na vás, milí, drazí posluchači rádia Eddie.cz. Když tak tě poprosím, aby si dal mobil trochu dál, protože to tady trošku dělalo sorry. Mého dětí moderních technologií. Tak jo, no takže nacházíme se na naší úžasné YouTube stránce a my jdem tam, kde se ještě dosud žádný obyčejný člověk nepodíval. Totiž do správce videí. Do toho tajemného zákoutí, kde naše díly vycházejí už 2 dny dopředu od data vydání. To jo, no. No někdy, no, protože to musíme ještě překontrolovat, najít chyby a pak to zase. No, Rejža to musí upravit. Rejža je prostě takový důležitý člověk behind the scene, protože on to má vlastně na starosti. Takže my mu důvěřujeme tady všech v těchto technických záležitostech. A my se ponoříme hluboko do minulosti, jak vidíte, jsme na úplném začátku. Naše první video, Game Section trailer, který si pouštět teda nebudem, ale je tam jeden komentář, takže na něj mrknem. Proč ne? Super! Gameplay, super. Gameplay blog? Je to super. Tak dobrý vědět, že i trailer je super někdy. Který vlastně o ničem nevypovídal, ale věřil nám ten kluk a dobře udělal. Já si myslím, že jsem to vyplatil. 147 shlídnutí, to taky není špatný na první video. No, já si myslím, že to je úplně super jako na první video. No, pak dlouho nic. Pak nějaký gameplay. No, tady. Pak tady u Flat O2 jsou 3 komentáře. Jestli na ně koukneme, asi nevím. Asi se zastavíme u takových těch pořadových věcí. No, tak můžem kouknout, že ty třeba u Mata, že jo, tady. Matova ten Slendra. Ten bych moc neotvíral. No, někdo. Já roztomilý, že když se člověk bojí, tak se mu lidi smějou, třeba Bordista 20, jo, tak... Ale já myslím, já že se můžu bát, já mu to přepíš. Já myslím, že nás ještě čeká někde u tebe lepší komentář. Snad ne, ale... Ale tady přichází ona chvíle první díl pořadu Pilot a 15 komentářů a 66 lajků a 1103 shlídnutí, což je super. A první díl je to hodně velký úspěch. To jako je kruto přísný úspěch, jinak zde nějaký komentáře. Zase Bordista. No, Bordista má u mě plus, ten prostě komentuje, ten vypadá, že ten nás podporuje tak, jak má. Mm-hmm. Co bychom tady tak řekli, je pěkný, že nám napíšete vaše názory, jak se vám to líbí, teda tady zrovna u prvního dílu nevidím žádný problémy, že byste měli větším, ale tak. Žádný tak, malý ani velký? Asi ne, no. A některé vtipy byly skoro trapné než vtipné, no tak jako stane se. I my máme ty slabší chvíle, kdy prostě nemůžeme sršit vtipem, takže za to se omlouváme, ale to se prostě stane. Takže... Jo, tady už to vidím. Jsi slyšel ten, jak šli 2, šli 3? No to šli je. 2, prostřední úpad? To je dobrý. Takže domec 219, sorry man.
Ale prostě ono to je docela těžký nějak scénář dát dohromady a aby ještě byly vtipy vtipný a Je hezký. my hezký. No a snažíme se, co to jde, ale tak jako někdy to úplně nejde. Přesně tak. Ale dáváme do toho srdíčko. Jo, byl to první díl, prostě já si myslím, že jsme i před tou kamerou a celkově to bylo všechno takový nový, tak já jsem byl takový vyklepaný, takový nesvůj jsem byl, co si budem. To jako jo, no. Prostě to bylo takový první natáčení, no. Tak, co dál? To, tady máš 5 komentářů, Just Cause 2. A 100 shlídnutí přesně. slavíme jubileum. Když si dát náka. Tak ten koment je brutální. Tak, PC Terela, to nevím, jestli to byla otázka, nebo jestli to bylo konstatování, že budeš natáčet Minecraft. Minecraft byl v plánu a do budoucna ještě je, ale jelikož podle nás a našeho Game Section týmu je YouTube přeplněný Minecraftem a různýma nekvalitníma videama o něm, takže jsme ho pak stáhli nakonec z našeho datumu vydání, z našeho velkého Game Section playe. Přesně tak, prostě možná na něj nikdy dojde, ale teď se snažíme, nebo chceme prorazit bez Minecraftu, ukázat, že to prostě jde i bez něj. Tak. Jinak jsem rád, že se vám můj komentář líbí, jo. Když teda, já už si přesně nepamatuju, co jsem tam u toho říkal, protože já se většinou do toho tak vžiju, že ani nevím, co to plácám. No a pak tady byl Muflonův první Let's play. První let's play hodinovej, to 97 sklídnutí je dobrý na to, že to má hodinu a 4 minuty. A 27 vteřin. A 27 vteřin jako, jestli to někdo dokoukal do konce, bez přeskakování, tak to je jako klobouk dolů. No jinak, Retro Section už pravidelná rubrika od Eddieho. Přesně já tak. Si myslím, že má velký úspěch u starších hráčů. Takže jen tak dále disky a práce. No a dostáváme se k druhýmu traileru. Kde jsem ano. Já jedniška. 159 shlídnutí, jeden koment a 8 lajků. Ano, a já si myslím, že Jeptiška si to zaslouží, protože to byl opravdu výjimečný díl. Ano, a Roxik 6 se to poznal, prostě Hitman, bič. Bíjač. Takže Roxik od nás dostává zlatého bludišťáka, protože to poznal. Ano, a je tu první speciální video hned nad tím, který má 253 shlídnutí, 18 lajků, 1 dislike, což to určitě někdo dozávidí, že prostě jsme dobrý. A 3 komentáře. 3 komentáře, tak co nám povídají? Co nám povídají, jo. Mohli byste občas pozret a jo, to je vlastně něco jiného, to jsme pak už se s ním domluvili. Super speciál, ale určitě byste měli mít větší počet odběrů, škoda, tolik práce, no. Vidíte, a tohle ten přístup sdílí, určitě podporuje nás a my jsme za to rádi, protože ta práce, to je opravdu, ne že bych si stěžoval, jako my to děláme rádi, ale furt bychom to dělali radši pro 10 000 odběratelů, než pro 340. Čtyři. Super! Dobrý, no, jak tady je další trailer, kde je Matt, ten má méně shlídnutí, protože Jeptiška byla lepší. Jeptiška mi natrhla kalhoty. No a je tu druhý díl, ten byl trošku na shlídnutí slabší, ale zas myslím, že má víc lajků. Že má 30 lajků a už tam byly dislajky 2. No tak, prostě když se člověk zaměří na širokou škálu sledujících diváků, tak prostě nemůžeme se zavděčit všem a popravdě si myslím, že my to ani nechceme, ale chceme prostě, co my vlastně chceme. No nic, ale je tam 16 komentářů a určitě samý slavný lidi, Funny Minecraft, Michal Wurm. Ten je dobrý. To nás určitě potěšilo, tohle ta podpora, jakože dali komentář tito lidé, ale samozřejmě i ostatní, tady třeba
ITS Mako Games nás tady zaspamoval. To je dobře, furt vidíte, snažíme se odpovědět na ty komentáře. Přesně tak, jako dokud máme, řekněme si, takhle málo odběratelů, tak to prostě jde a můžeme být takový, jak to říct? Přátelský a v pohodě a free to play. Free to play. Hlavně můžeme takhle odpovídat ještě na vaše dotazy, komentáře. Takže máte jedinečnou příležitost jako... S náma pokecat. Přesně. A čím větší hovadinu napíšete, tím radši na to budeme reagovat. Tak, co dál? Teď si dáme nějaký moje video, tady je 5 komentářů. Ale má to 55 shlídnutí, je to backlight. Tady to je dobrý nick, jako ABA. Nepoužíváš vůbec HRV, no to víš, tak já jsem se nenakazil tím virem, tak ho nepoužívám. No. XGamers.cz. Tak. No. Hra taky? Jo, no a XGamers.cz. Tak určitě Eddie ho zkontaktoval a vysvětlil mu, jak se připojit, jak se zaregistrovat a to, takže nemusíte se bát, že jsme mu neodpověděli. Takže půjdeme dál radši. Staráme o naše odběratele. Aha. Jak tady je gameplay, který má snad nejvíc shlídnutí z gameplayu a vlastně i z let's playu. Má 757 shlídnutí, 16 lajků, 8 komentářů, je to Muflonův. To ani nepřečtu. Surgeon Simulator 2013, baby! Který prostě jako jsem nečekal, že bude slavit takový nehorázný úspěch. No jako Mudr Muflon, to je prostě MM a to je silná zkratka. To je ono. To prostě... Já ho zpátky zaházel. Morrison CZE, ještě že jsem se na to video něco hodil před všemi, co to jsem začali házet. Tak určitě, protože ty hry jsou pro všechny, takže určitě nebudeš jedinej, kdo dává takhle let's play na YouTube, ale nevadí. Ty komentář. Přesně. A někdo musel být první, a někdo musel být druhý, a někdo musí být třetí a tak dále. Přesně. Doufáme, že máš taky takhle aspoň stejný počet shlídnutí. No, co to máme dál? Trailer level up, tam nejsou žádný komentáře, 7 lajků a 81 shlídnutí. Aký jsme se snažili. Jako chtěli jsme udělat fakt pořádný level up a já si myslím, že se nám to povedlo. Já si taky myslím. No, který je nic, pak tady akorát Sasonyho. Let's play. Pak neposlušná. Naše neposlušná školačka ze Sasony, Stereo Online, co tam vůbec bylo za komentáře. Pedo Beers, I'm riding Velika. Jo. To jak ten human tancuje, by se mohl naučit met na maturiťák, ano. Takže... Bylo to prozrazeno, kdo z vás si to nevšim, tak nejsme tak starý, jako vypadáme. Já jsem momentálně v maturitním ročníku, takže tady to video vycházelo těsně předtím, než jsme měli maturitní ples, takže... Takže tak, no. Takže prostě podpora je veliká. Podpora je veliká, žízeň je taky veliká. No, já musím teď jít dolů a jít na první stránku a úplně zase dolů. Je máme Game Section, třetí epizodu Level Up. A ten slavil asi největší úspěch. Jelikož má 1957 shlídnutí, 100 lajků, 1 dislike, zase někdo záviděl, že prostě máme nový studio a on nemá. A 26 komentářů, což je úplně, ale úplně extra brutálně super. Luxusní. Je to luxusní. Jak bych je projedeme od začátku, koukneme co to, protože to, na tohle se hezky odpovídá, reaguje a to. Přesně, takže jdeme na to, takže Rostislav Baďura. Hihihi. Zamácháme žaludem a proskoumáme černé díry.
Až na to, že teda v tom dílu já tam říkám, staneme se žaludem, ale nevadí, mě se tady ten tvůj komentář zamácháme žaludem, se mi líbí daleko víc, než jsme tam dali, takže... Je to zajímavé spojení, ale pro pořádek, my nejsme teplí. Tak, Minecrater X. Páni, pro mě jste lepší než, no prostě, další prostě... pořady a projekty tohoto typu, protože ty, co se vám snaží přinášet co nejvíce novinek a recenzí z herního světa. No, tak jako tady, komentáře tohodle typu, tak ty nás fakt jako hodně těší, co si budeme, fakt jsme z toho nadšený. A no, co k tomu říct? Díky Minecratere, Kratere X. Prostě Mine X, dík moc. Takže to srdce. No, pak tady ještě jeden podobného typu. Tady třeba český Mine. Co se týče tohohle pořadu, nemám slov, velice výborná kvalita videa a dobří moderátoři. Měli by vás vzít někde do telky s vaším pořadem, proto palec nahoru a odběr, hodně štěstí a teda do dalších videí. Tak, co na to říct, tohle prostě je úplně kruto přísný a... Určitě plánujeme jít do televize, ne, to asi nevyjde do televize, ale určitě děkujeme za podporu, určitě palec nahoru potěší a hlavně odběr, takže tohodle týpka, pokud je to týpek asi jo, tak... Tak na něj koukněte a můžete mu poděkovat za nás tím, že kouknete i na ty jeho videa třeba. No ale hlavně udělejte to, co on, že jo, dejte nám odběr a palec nahoru. Přesně. Nějakej MC Citron. No ten myslím, že nám docela asi hodně pomohl. No a to, za to jsme rádi, protože co si budem, YouTubeová scéna, česká a slovenská, to je prostě pár velkých in YouTuberů, který prostě když se jim chce, tak zviditelněj nějaký ty menší YouTubery, jako jsme teď pro tenhle začátek my třeba. Takže ano. Jsme za to fakt rádi a díky, Citrone. Sluší se jim poděkovat, protože i navzdory tomu, kolik mají odběratelů a kolik jim musí přijít zpráv s tím, že prostě koukni na tohle a dej nám tady to a tohle. Takže prostě si daj tu práci a najdou Game Section. Prostě uvidí Game Section, jo tak to je jasný, ta titulovka nejlepší na světě. Kážou ocenit naši práci. Ten jako my oceňujeme jejich, jako je to, i oni přesně. Mají, i Citron má parádní videa, určitě koukněte. Tak, co dál? Tady ten dlouhej, přečteš ho ty? Tak jo, zdravím, musím říct, že pár minut po tom, co jsem zapl toto video, jsem si váš pořad oblíbil, podle mě jste jeden z... těch profesionálních herních pořadů v České republice srovnatelný či dokonce lepší než pořady píp nebo píp. Měl bych jen pár výtek, ano, a teď se k tomu dostáváme, jsme určitě rádi, když jsou teda takhle podaný, takhle, když jsou určité kritiky podaný jako rozumně, inteligentně. Takže jako za to jsme rádi a snažili jsme se to do dalších dílů vylepšit, takže měl bych jen pár výtek nebo návrhů na zlepšení. Rozhodně bych se snažil zmínit opakování slov a ty dlouhé pauzy. Tolik jich být nemusí. A poslední věc, ta webka v levém horním rohu, ta by tam být nemusela. Každopádně děkuji za trpělost se čtením a hodně zdaru. My ti děkujeme a tobě taky hodně zdaru. Jinak webka, to jsme vyřešili. Eddie je fešák, ale... No prostě jsme to chtěli zkusit, jak to bude vypadat s webkou, když tam budu jako vidět, jak... Natáčím vlastně jakoby novinku. Chtěli jsme to zkusit prostě, že jo. Zkusili jsme, zareagovali jsme na tento ohlas třeba, nebo na další ohlasy. Dali jsme to pryč. A pak, co se týká opakování slov a nějakých mezer, tak to prostě musíte omluvit. Protože ono, když máte každou scénu, točíte zvlášť, tak... Vy natočíte jednu, oddechnete si, že to máte za sebou, to je jo sakra, na 150. pokus jsme to dali. A teď jdete točit další a neuvědomíte si, co jste říkali v tamtý předchozí, takže to je to takový složitější, ale už snad si myslím, že
se tolik neopakujeme, nebo snažíme se na to docela hodně dávat pozor teď, jako si myslím. Určitě. Určitě. Já si myslím, že ta kvalita i těch moderátorů, i nás, tak se zlepšuje, si myslím, že už nejsme ani tak stydliví, prostě my takový dva starý introverti prostě, tak... Jo, tak prostě zkušenosti musíme nabrat, jo, takhle tím natáčením a zdokonalovat se pořád a pořád. Jako každý, kdo dělá něco takového, tak musí pořád se zdokonalovat a pořád co vylepšovat. Tak jo. Jinak... Night Murlock, Merlock, myslím si, že se to píše. Ej, tak, ten je tvůj. WoW, World of Warcraft. To asi ne, to je jako údiv. Já už jsem si myslel, že nebude divatelný pořád než píp, ale na vás se v dobrém slova smyslu dá dívat. Děkujeme. Fakt dobrý, jen tak dál, se těším na další díly a mám moc rád hry a ještě víc pořady o hrách. Máte dalšího odběratele. Já vím, nějak významný to nebude, než jakoby dal Gamer Gogo nebo tak, ale lepší než nic, ne? Jen tak dál. Takže na tenhle komentář jsme i reagovali a prostě je to tak. Děkujeme za každý odběr, nám je jedno, jestli to dal Gogo, Minecrafták nebo tohle, prostě ten odběr má stejnou váhu, je to jenom jeden odběr. Jo, no. A proto jsme vděční za každý odběr, co dostaneme. A neděláme rozdíly mezi našimi odběrateli. Přesně tak. Tak, tady teď vezmem pár komentářů z rychlíku, takže Matěj Blažek, je to hustý, aspoň mně se to líbí, Martin Špalek, řeknu to na rovinu, opozdilejší typ tohoto pořadu, ale jste super. Mr. X Let's Play, ještě dotázek nebyla by prosím, takže jo, tady to jsou dotazy, na ty odpovídáme, nebo aspoň se snažíme, ale zatím, jelikož těch komentářů není tolik, tak prostě odpovídáme úplně na všechno. Tak, gamer, palec nahoru, tak gamer má, i tenhle komentář má 32 lajků, takže je to vidět, že gamer je zase jeden z těch větších, ale furt si ho ceníme stejně, jako když nám gamer okomentuje video, jako když to uděláte vy, takže jsme za to prostě rádi. Tak, dál tu máme Tweeny1CZ. Ahoj Game Section, chtěl bych vám napsat pár věcí kliknutí a už jsme tady zase u toho. Jednou je, že recenzujete free-to-play hry, které nejsou buchví jak záživné. Teru a tak tady teď mě zradil, protože teď nevím, co je tohle za zkratku. Já jsem to viděl, jo, Path of Exile to je. Jo, Path of Exile. Na ten jazyk tam je Path. Teru a Path of Exile. Jsem hrál ani jedno, mě na další dobu nebavilo. No, tak... někdo sám připojil na Steamu. Nevadí. No, tak jako určitě, ale my jsme na začátku projektu měl být Game Section jenom o free to play a o indie hrách, ale prostě máš pravdu, Tweeny1CZ, že taková poptávka, potom něco o nich vědět zase není, takže jsme z toho udělali normální pořad. Ale furt se snažíme zaměřit i na tyhle ty menší, nezávislé a free-to-play hry. Prostě je to pěkný vědět a myslím si, že hodně těchto her je fakt bombastických. Vemte si, že třeba Minecraft byl free-to-play, že jo? Ne. Nebyl? Ne. Indie, ty pádu, já už si dobře přiznávám, tyhle dva názvy si hardkorově pletu. Minecraft byl indie. Jo, ale tak hlavně tady jde o to, že prostě samozřejmě se nemůže tahle hra líbit tady tomu a vlastně teda všem a nejde to, no, jako chápu, že třeba Terra se nelíbí někomu, ale zase někomu prostě jo, to je super, ale zase Vovka řekne, to je úplně kopie Vovka, nebo no ne, zrovna Vovka asi, ale Guild Wars 2 možná trošku, takže, ale že jo, všechno má svoje fanoušky. Určitě. A my se snažíme najít ten náš segment fanoušků a myslím si, že se nám to docela daří, ne takovou rychlostí, jako bychom rádi, ale i takhle jsme rádi, to nám věřte. Tak, Eddie, sjedeš tam ty ostatní?
Ano, je tady Uhlio. Pěkný. Pak The Ghost 13X. Tak tohle je opravdu level up paráda. Ano, snažili jsme se. A pak Avalanche disk. Tak, ten už je... jsem někde slyšel. Já taky. Paráda, level up, jak má být, ano. Takže jak vidíte, že naše interakce s našimi diváky je prostě taková, že tady s panem Avalančem jsme si tak porozuměli, že teď vlastně pro nás dělá recenze. Takže je to paráda a určitě nám napište, vůbec se toho nebojte. Si vás vezmem s Edím rádi na paškál. A třeba budete v příštím tolku. Příštím tolku, který je plánován na píp. Na, je to o hvězdách. No nic, takže jdeme zpátky, co tam máme dál? Nic. Harlem Shake, náš Harlem Shake. Který má 327 shlídnutí, 25 lajků a jeden dislike, protože někdo byl sám. Někdo nerad, prostě Harlem Shakey. A tak jo, jasný. No a koho tady máme? Dva loli od Matěje Blaška a Tomáš Zidacek. To... Není to Tomáš Zidáček. Ne, tady to nemá hacky calky. Takže je Tomáš Zidacek. No i tak, jako... Laughing out loud. Takže určitě jsme rádi, že se smějete na nás. No a tak Harlem Shake prostě, bylo to tady, bylo to po celém YouTube, tak jsme si řekli, proč bychom ho taky neudělali, když to dělají všichni. Přesně tak, kdybychom natáčeli dřív, tak byl i Gangnam Style. Přesně. No ale kdybyste chtěli udělat video na Gangnam Style jako nějak dodatečně, určitě napište do komentářů. Určitě, fakt napište nám nějaký crazy věci, co byste třeba rádi od nás viděli a my to zkusíme zakomponovat do našeho pořadu nebo... No nebo mimo, že jo, něco speciálně. Do videa mimo, takhle do nějakého speciálu. Přesně. Tak, no tady nic. Máme Muflonův Let's Play, gameplay Call of Duty Black Ops. Oh, gameplay Bombermine, mňou. No ale pod tím hlavně je trailer. No, to jsem chtěl jít, pane. Náš čtvrtý díl. Že jo, tady má 99 shlídnutí a 3 lajky. Děkujeme. No ale pak přišly 3 videa nic a pak čtvrtý díl a bum prásk, 1186 shlídnutí, 84 lajků a 4 dislajky a ty byly kvůli našemu hostu. Ne, tak teď se na to náš kamarád. Fimlar, ale ne potíva. Jako, že tam byl von kvůli tomu, ale jako, že jeho, co ho hejtujou, se přišli kouknout na to video, aby mohli dát palec dolů prostě. Dislike. No. Dislike. Pijete tam pivo a já nemůžu. Jo, to byly 4 dislikey za 4 žízniví lidi, co si budem. Přesně tak, je tam 8 komentářů, až na ně juknem. A první je Let's Play Crazy. 3 lidé asi nenávidí hry. Přesně tak, ale už tam jsou 4, co nenávidí hry. No, ale i to nemění nic na tom, že Let's Play s Crazy má pravdu prostě. Tak, Creeper.cz, nebo Creeper, ne, Creeper. Creeper, no, to má by... no, Creeper, super, prostě. Tento pořad je opravdu jako píp, nebo jemu podobné, škoda, že o vás neví víc lidí, no ale my se snažíme a nevzdáváme to a určitě... Přesně. Počítáme s vámi a spoléháme na vás, že si nás trochu všimnete. Ano, hledáme stále hledáme speciální hosty, co by mohli být v našem pořadu a zajímali by vás. Takže stále otravujeme všechny, koho můžeme. My jsme prostě, někdo musí být vlezlej. Musíme být trošku vlezlí, aby jsme se dostali do podvědomí a hlavně, aby jsme měli nějaký hostáky třeba po případě. Takže určitě napište, koho byste třeba chtěli vidět jako hosty v nějakým dalším díle, protože... Ano, a někoho reálnýho. Někoho, no. Třeba Minecraftáka, toho bychom si ještě asi netroufli pozvat. No, nebo bohatě, klidně mu napíšem, ale pochybuju, že nám odpoví. Ten bude tak zahlcený všema možnýma komentářema, že tam jsi malej dál, hlásek prozatím malého projektu Game Section není tak viditelný, ale to se zlepší a určitě do nějakého dílu toho Minecraftáka dostaneme, ale neříkejte mu. Je to jeden z našich snů, rozhovor s Minecraftákem.
Přesně, a s dalšími takhle obrovskými youtubery. Tak jo, jdeme dál, je tu Roxik 600, úplně mě vytáčí jak NICZ. Pořád ukazuje tou rukou. Ano, to jsem se pokusil zlepšit. Možná. Já si myslím, že je to určitě lepší. Ale prostě je to efektivní, že jo, my jsme chtěli udělat efekt. Efekt ukazujících rukou prostě. Ukazujících rukou. Chtěli jsme si to vyzkoušet. Jako je to taková menší výtka, napravili jsme ji, nebo určitě si na to dáváme teď větší pozor, na nějakou přepřílišnou gestikulaci, ale tak dalo se to taky trošku napsat trochu jinak. Neříkám, že jsem já taky vždycky slušnej kurva, ale... Super. Nevadí. Medchuj.cz, čau brácho. Jasně, takže to je nějaký fanda od Fimlara, nevadí, ale... Jmenuje se asi Matěj, to se mi líbí, takže čau brácho, určitě nezapomeň koukat. Tak, Eddie, ty si vem na starosti. A pak je tady faninka, takže jsme rádi, že máme i faninky, co nám píšou. Chci se zeptat, jestli budete dělat recenzi na The Sims 3 a jeho dodatky. Máte u mě like, vždycky je to strašně super. Točte dál. Děkujeme děsně moc. Faninko Kateřino. Faninko Kateřino. Káťo, jestli si můžeme takhle trošku důvěrnějc. recenze na The Sims 3 a jeho dodatky. Ježiš, teď jsem si bouchnul do mikrofonu. No, kdybys nekecal, nevím. Který tady divně stojí, ale... No. Tak na o The Sims 3 a všech jeho dodatkách jsme se nějak nebavili, no, jestli teda budeme recenzovat nebo ne. Ono, je to trošku, byla by to hodně dlouhá recenze. Byla, no. Už takhle byla docela dlouhá, si myslím, na Borderlands 2 a všechny DLCčka. A teď The Sims 3, kolik jich má, tyjo, bože. Ale určitě bychom, nebo máme tak nějak v plánu na naší Game Section playlistině, třeba natočit Let's Play z The Sims. Což teda já mám v plánu. Ještě jsme to neprojednávali, ale už mě pár lidí žádalo, abych se kouk takhle na The Sims. Že s tím mým přístupem, že mi chcípne i kaktus, by mohla být docela sranda, takže uvidíme a... Určitě jo, já si myslím, že to bude lepší ještě. Ale nebudeme to čekat dřív než tak za 2 měsíce, protože co si budem prostě... Zkoušky, škola, kulí do hlavy. Jasně, tak, vemeš další komentář? Tak, dobře, nebo si ho vem ty a já si vezmu ten poslední. OK, takže, Prazakincraft, jestli to čtu dobře, jestli ne, tak se omlouvám. Toho Assassin's Creed 4 vydali hodně brzo po vydání Assassin's Creed 3. Máš pravdu, mně přijde, že oni tam mají pás a bandu malých Číňánků, který tam jenom přemalovávají textury a solej to na běžícím páse a jsou domluvený ještě s vydavatelema Call of Duty, protože ty to dělají úplně stejně. No, ty to dělají ještě rychlejc. Protože to bylo oznámení Black Ops 2. Vydali Black Ops 2, už bylo oznámené, nebo ještě než ho vydali, tak bylo oznámený, že bude Modern Warfare nový. Myslím. Že to tak bylo. No, nějak vydali tam... Black Ops a už ani nebylo, že jsou ve vývoji modern a už bylo nahlášený, že vyjde další Call of Duty Black Ops, takže what the fuck? To si ze nás dělají srandu. To z nás fakt je vymlátí tolik peněz, teď já nevím, ale to Call of Duty připadá pořád stejný. Vlastně si to lidi kupují kvůli multiplayeru, fakt mi to přijde, že můžou prodávat multiplayer zvlášť. A free to play z toho udělejte, pánové. No to by bylo nejlepší, to by bylo maso, to Call of Duty free to play. Oni by vydělali i na free to play. Eddie, než ty zareaguješ tady na ten poslední komentář, já si odskočím na 3 vteřiny, já jsem hned zpátky. Nezoufej, jsem zpátky, stýskalo se vám? Určitě jo. Naštěstí jsem to střihnul, takže to nebude ty 3 minuty, nebudou tak znatelný. Tak jo, jdeme na poslední komentář tady u toho Game Section 4. dílu.
Hvězdička, like, hvězdička. Od Marek TV. Velmi sami páčí váš pořad. Pokračujte v tom. Mohli byste tam ukázat Shotmaniu alebo Trackmaniu 2 Stadium. Děkujeme a jak jste si jistě mohli všimnout, myslím, že v pátém dílu byla Trackmania 2 Stadium, myslím, že jo, preview. Bylo, určitě jsme ji tam zmiňovali na základě právě tohohle komentáře, takže... Právě, takže my jsme rádi, pište, co chcete v tom pořadu, protože ono to je někdy docela těžký vymyslet, co tam dá. Někdy je to lehký, že toho vychází fakt tolik a někdy je to fakt tak těžký, že budeme rádi za všechny rady. Právě za vaše návrhy a tak dále a tak dále, takže jdeme dál. Vrátíme se zpátky. A co tam máme dál? Nějaký let's play. Gameplay. A pořad na trailer, který má... Pořad na trailer. Trailer na pořad. 55, tak 55, to je takový pěkný. 95. Sorry. Já jsem zavřený jedno oko, neviděl jsem jedno číslo. Ty už si nedávej ty panáky. No počkej, no. Tady jsme určitě někde přeskočili tvůj gameplay. Že? Taky přijde. Nahoru, dolů, počkej. Nahoru. Počkej. Jo, Crysis, no jasně, dva komentáře, 104 shlídnutí a 7 lajků, tak to se ještě musíme vrátit. Tady, od Kubikal Flaxus. Proč mám ten pocit, že to že si to nahrával, když si byl tak trochu sťatej? PS, a právě proto se na to pěkně kouká. Ano, tak tento uživatel tě odhalil. co si budem povídat? Cubicle Flaxus? Teda já už to vzdávám tady s těma jménama, protože už fakt nevím, jaký mám říkat, jak to mám číst. No, je pravda, že při natáčení člověk má takovou menší euforii, takže... Co k tomu, odhalil jsi mě. Máš zlatý obludišťáka. Tak jo, trošku zrychlíme. Tempíčko, kde byl ten trailer, se to někoho tady. Ano, tam jsou tři komentáře, trošku je prolítnem rychle, no tak oni jsou docela rychlí. Je, jo, pju, jdeme dál. Roxik, hruda, mega video, videjko. No a pátý díl našeho pořadu, 280 shlídnutí, 24 lajků a 5 komentářů. Tak. Z nám nepochopených důvodů, prostě pátý díl nemá takovou sledovanost. Cože? Co jsi říkal? Nelíbil? Že se hodně líbil. Jo, hodně líbil. Ale mám z pořadu ze všech dílů nejméně shlídnutí. Což je nám tajemstvím, vůbec nevíme proč. Pokud se vám něco nelíbilo, určitě to napište do komentářů. Jako třeba tady Mr. Tomcat.cz, celkem zajímavý i po grafické stránce. Tak to jsem zrovna nemyslel. Ale děkujeme za komentář a děkujeme. Snažíme se, Rage se snaží celou grafickou stránku pořadu, takže... Tak a máme tu opětovně Marek TV. Podle mě jste oveľa lepší než Pup alebo Pup. Ako po grafické stránky, nemůžu to přečíst v češtině, ty vole, jako mě, ne, že by to slovenština úplně, že bych nezněl jako rodilej Slovák a nevím, a vím, co to je čučorietka, takže jako mohl bych být slovenský prezident, ale tak jako určitě snažíme se, aby ta kvalita byla co nejvyšší a jak už jsme zmínili, tak snažíme se, aby ta kvalita byla co nejvyšší. Teď jsem to asi zopakoval, mám takový divný pocit, ale... A jinak, no, Marek TV dostává dalšího zlatého bludišťáka za největší aktivitu. Protože ten fakt píše, lajkuje, jo, tam je to vidět, to je prostě odběratel a divák, jak má být. Přesně tak. Pak je tady mega videjko, v novinkách mi nějak chybí hudba, zkuste prosím něco přidat. Ano, pokusíme se, my ho řekneme tento návrh Rejžovi. A ať on se s tím pokusí něco udělat. A my budeme samozřejmě na něj tlačit,
aby tam ta hudba byla. Třeba. Ale zase, klidně se cvičíme duet, klidně. Ale třeba, proč, aby tam byla hudba, když je tam trailer, tam hraje. Takže ono to je takový rozpoluplný, když tam hraje ten trailer, tak ještě aby tam byla hudba. No, myslím tak, si, že uvidíme. Tak teď teda Kámen Vorvanovic a prdík Lieta Dielko. Tak Jurassic Park The Game, tak recenzi, pokud je to hodně starší hra, tak recenzi můžeme hodit mimo pořad, jakoby na web nějak dát dohromady, anebo prostě udělat gameplay, let's play a tam jakoby ve stylu recenze to tam všechno shrnout. Takže jako můžeme se o to pokusit, určitě proč ne. A že máš Terrariu na Xboxu, to je pěkný, můžeme se někdy gratulujeme. Zahrát. Gratulujeme! Paráda! Ne, tak určitě nám třeba napiš, jaká ta Terrarie na Xboxu je, nebo jestli jsi hrál třeba na počítači, jaký tam jsou rozdíly, protože my bohužel nemáme Xbox, takže si ji nevyzkoušíme. A byli bychom určitě rádi, kdyby jsi třeba napsal, pokud vůbec na tohle video koukneš. Prdíku letadí, Jelko. Abys napsal třeba, jaký máš z toho pocity, jestli pociťuješ nějaký znatelný rozdíl oproti PC verzi. Já si myslím, že nás to, nebo docela nás to hodně potěší. Jo. A máš bod za jméno. Protože mně se to líbí, prdík letadelko. Takže se přejmenuješ do dalšího dílu pořadu. Jo. Pořad 7CZ a prdík letadelko. No nic, tak jdeme dál. Pak je tady trailer nejnovější, který má 105 shlídnutí a 12 lajků, ale žádný komentář. Je vidět, že asi prostě na to není co říct, prostě otevřená pusa. It's beautiful. A zatím nikdo nedostane zlatýho bludišťáka, protože nikdo neuhod, kdeže jsme to byli a na koho, že to čekáme. Přesně tak, kdo to uhodne, dostane zlatýho bludišťáka a může si napsat i o Dotu 2, které máme opravdu vela. Vela doty. Máme vela doty. No, tak. A to jsme projeli všechny komentáře. Takže můžu vypnout YouTube. Jsme opět na našich stránkách. Koukám, jak dlouho nahráváme. Bude to 43 minut. Tak tento teď talk akorát trošku... rychle bych zmínil úvod na stream. Projedeme trošku Instagram. A rozloučíme se. To už je záležitost 5 minut, takže... Přesně, takže první ikonkou, kterou tady má, která nám... A přibyla nám tady, tady se to trošku pozměnilo. Už nám to taky nevejde do toho našeho menu. Je tu stream. Ale... Moment. Stream. Teď jsem si uvědomil. To je jedno. Kam my to video dáme vlastně, když to nahráváme. Dobrý. Nic. Pojďme, stream. Ano, tam jsme teď nově. Já jsem vlastně zapomněl, že jsme to tady psali v novinkách. Já už jsem myslel, že to je nějaký tajný. Mimo to. Není to zase tak tajný. Když je to na streamu, tajný. Tak to není tajný. Takže máme tam úvodní video, pokud jste ho neviděli, mrkněte na něj. Docela mě překvapuje, že na to, že nás tam vlastně o nás nikdo neví, nebo moc lidí o nás tam neví, má 110 shlídnutí, což je docela, bych řekl, hodně. A hned vlastně chvilku na to vyšel trailer, který má 60 shlídnutí, což je, myslím, že pěkný. A na to, že rozhodli jsme se, že na Steam budeme dávat jenom... Na stream, pořád... ne na Steam. Na stream. A to jsou ty písmenka. Že budeme dávat jenom pořad a videa k pořadu blízké. Přesně tak, takže jako let's play a gameplay zatím čekejte pořád jen na YouTube. Jo. Jinak, tady žádný asi statistiky, komentáře žádný, počet návštěv profilu 25, pěkný a průměrný, akorát tohle průměrné hodnocení videí, já nevím, jako čím větší číslo, asi lepší, máme 8,50. 8,5, což je asi dobrý, já nevím, kolik je tady maximum. Takže... Ze 100. Aha, tak jestli ze 100, tak nic moc. Ne, to bude z 10. Tak jestli z 10, tak je to jako si myslím. To bude... Ne, to bude z 8. Jo, takhle, tak je dobré, takže jsme úplně zase ve 100.
pokořili jsme další rekord. No, další tu službu. No, Facebook, tam nevím, jestli vůbec chodí, tam nic asi není. Tam už jsme řekli na začátku, 101 fanoušku, je to super, určitě tam lajkujte dál, nebo dávejte, to se mi líbí dál, protože tam si píšeme takový, tam jsou takový důvěrnější věci, hlavně se tam dozvíte, co třeba je teď nějaký, něco zajímavého ve slevách na Steamu a tak dále. No, no, a můžete nás tam i kontaktovat, což je super, a my vám tak tam povíme a pokecáme si tam s váma. Přesně. Ale nepřidávejte si nás do přátel. Jako... Opa, i pár takových lidí se našlo, co si budem. Asi... Ale tak mě to nevadí. No to kvůli, já si zatím s tím mě to nevadí. Pokecám. Já si s tím rád pokecám. No, pak tu máme Twitter, no, tam je zatím 5 lidí, z čehož 4 jsme my. A jeden je nějaký náhodný kolem jdoucí. Jo, prostě forever alone, jako... Prostě Twitter, jako jo, máme ho, protože je to Twitter. Určitě třeba někdy do budoucna přibude i Google+, ale to až fakt do budoucna a hlavně až si rozšíříme tady tu lištu na ikonky. Jo, no. No a pak je tady Instagram, tam se samozřejmě kouknem, protože... Je to plný takovej novinek a všeho. Jsou tam superový fotky, teď tam jsou 3 nový z našeho natáčení 6. dílu, takže to je docela fakt aktuální. Takže na Instagramu se vlastně dovíte věci daleko dopředu, než třeba před vydáním dílu. Jako. Ano, a hlavně kouknete trošku do zákulisí, jak to vypadá, co děláme. Co neděláme. Co neděláme. A hlavně by se tady měli i objevovat, zatím teda je tady jenom jeden obrázek z hry, nějaký faily z her a tak dále, ale zatím tady jenom z natáčení pořadu, protože se, abych se přiznal, jako zatím, co jsem něco hrál, tak jsem žádný fail nepovedl, nebo neviděl jsem žádný fail, který by stál za vyfocení na Instagram. No já ti dneska, nebo já tam dneska hodím svoji kompilaci Izák Characters, jo, a protože, jak všichni víme, tak Izák nám dává tu možnost prostě sbírat kotel předmětu, aby ta postava vypadala vždycky jinak. No já jsem si párkrát zahrál a vždycky na konci u bose jsem to vyfotil, nebo před bosem, takže hodím to tam, třeba to někoho bude zajímat. A budeme rádi, když nám tam pousnete i vašeho Izáka, jak vypadal. To by mohlo být celkem zajímavá rubrika. To jo, ale nevím, jestli to tam jde. No, tady jedno doufám, že Instagram se poklapí a je to tam. Tak. To je asi všechno, co jsme chtěli zmínit, jinak další díl, tedy 6. díl, vyjde za 1 týden, 2 dny, 13 hodin, 35 minut a 14, 13, 12, 11, 10. Takže se určitě těšte, bude to nadupaný díl, úplně superový díl to bude, myslím si, musíme se pochválit, musíme se pochválit. Musíme se pochválit. Už předem, radši. A určitě se dozvíte spoustu věcí zase do budoucna, tenhle díl bude zase přelomový, ale ne, že bych, my máme zakázáno cokoliv prozrazovat, takže vlastně nic neprozradíme. Přesně tak, takže nic přelomovýho nebude. Takže se uvidíme u dalšího dílu, když budete hodně reagovat jako doteď, tak se uvidíme i u nějakého dalšího takového talku, určitě nám pište, my si s vámi rádi napíšem, pořešíme, tak zahrajem a třeba já nevím... Jo a ještě jsme zapomněli, nebo já jsem zapomněl, co jsme ukázat zapomněli? Na Steamu, kde to je, kde jsem? Jsem já, ale já tam, chci... A tam, tady někde by měla být... Tady! Game Section skupina, která čítá 17 členů. Je to pěkný, ale dáme 20. Oho, výzva. Jaký challenge? Jaký challenge, třeba 20 lidí a pak si můžeme zahrát, proč si nezahrajeme nějakou skupinovou akcičku, Team Fortress 2 můžeme. Blacklight co, Retribution. Nemáš. Blacklight Retribution, no tak ono jako moc onlineovek tady není, můžeme i Left 4 Dead 4, Dead, dvojku. To je stejně Left 4, jo, to je, jo dobrý, nic. Já jsem to zase blbě přečet, takže to rychle schováme.
No, zase jedno video plné. Tak, teď mi tam skočilo 50 minut, takže tenhle talk byl poněkud delší, příště se budeme snažit to udělat trošku kratší, ale teď jsme určitě toho měli hodně co říct. Přesně, ale takže určitě nezapomeňte reagovat, lajkovat, sdílet, odebírat a to je asi všechno. Podporovat a vlastně už mi došly slova po těch 50 minutách. Přesně tak, já mám úplně vyschlo v krku, takže to je všechno. Přesně. Takže se s vámi loučí Eddy.cz, čau Eddy. Met. Čau Mete. Čus, čau no. Všichni. A my? My jdeme hrát, takže zase někdy příště. Čau, čau. Čau, zatím.